Mhm. Ahoj lidi, já vás vítám na Star Stable. Tohle je rychlý video kvůli tomu, že Bandicamp natáčí max 10 minut, jinak bych si to musela koupit. Takže tohle je můj první video ze Star Stable Online. Do komentářů mi můžete napsat, jestli chcete vy, jakože úkoly tady vysvětlit nebo tak. Jestli chcete, aby jsem si koupila koně. Jo, potřebuju poradit s koněm, kterého si mám koupit, jo. Takže tak. S kámoškama samozřejmě někdy můžu natočit video, mám jednu taky kamarádku, let's playerku, tak jsem se rozhodla, že se schopím a je to tady. Tak je lidi, mám i The Sims 2, tak můžu natáčet i některé videa z The Sims 2 a já se vám bohužel budu muset rozloučit, ať to ještě stihnu. Tak jo, ahoj!